opravdu hrůzné časy. Vypadla Samantha Stouserová, čtvrtá nasazena, proč je Světlana Kuzněcová, desátá nasazena. Viktoria Zarenková také nepokračuje a ani Jelena Jankovičová. Jelena Děvěťová strestala. Lepší z dvojice Anna Ivanovičová, Olga Govorcová z Běloruska. Lahoutka pro. To by nevyšlo. Krásná výměna. A ve třech setech 3-6, 6-3 a 6-4. Dnes to utkání může mít hodně podobný osud, ale také nemusí. Chtěla popasovat Kimiko Datek-Rumova. V té situaci se postavila naprosto bez okolku. Krásná výměna a trošičku běžecké cvičení od Jeleny Děmeťové.
Dementějová se Srbkou Anou Ivanovičovou.